Tchau. Vamos ter que sentar essa bonita no próprio turno. Thank you.
domu. Musím na brucho. No, jedno kolo a přejdu. Tati, tati, jdu domů. Jdu se připravit na brucho. Jak jsi chtěl prýjít do vesmí, pojď. Já. A budeme v kalendář. No, ale i na YouTube. To asi si byl nejspíš ty vek. Pozor, Roza. Další. Okay.